Kavárny jsou součástí našich životů. Místo, kde se scházíme. Místo, ve kterém odpočíváme. Kde hledáme inspiraci. Kde nikam nespěcháme. Místo, kam se chodíme smát spolu s ostatními. To vše je Coffee Cat. Prozradíme vám ale tajemství. Coffee Cat je ještě něco víc. Budou tam kočky. Coffee Cat je kočičí kavárna. Můžete si u nás vychutnat dobrou kávu ve společnosti koček. S nimi si u nás během návštěvy můžete hrát. Pro nás je spojení dobré kávy ze společnosti koček jedinečný nápad. Vás necháme rozhodnout, zda tento projekt uspěje. Děkuji vám za vaši podporu.